Dobrý den, milí diváci a příznivci Motýlek.com. Já vás vítám u dalšího rozhovoru. Máme dnes hosta z pivovarnické branže, generálního ředitele a předsedu představenstva společnosti Pivovary Lobkovic, bývalá Cave Brewery. Společnost, která má pod sebou 7 regionálních pivovarů a celkem významně rozčeřila na tomto trhu vodu v roce 2008, kdy v podstatě do této oblasti vstoupila. O tom všem, co to sebou přináší, bude následující zhruba půl hodinka. Já vám přeji příjemný strávený čas v naší společnosti. Dobrý den, díky, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane radě, já začnu číslem, čísly, která, když se na ně člověk podívá do oficiálních dokumentů na výsledky pivovaru Lobkovic, tak by mohl dostat dojem, že se tam děje něco strašného, že je tam obrovská ztráta, ale proto ještě existuje nějaké rozumné účetní vysvětlení, protože ty samotné pivovary jsou čím dál tím víc ziskovější, nicméně číslo z loňského roku pivovaru Lobkovic jako té zastřešující společnosti ztráta 150 4,5 milionů. Já předpokládám, že to je v důsledku nějakých obřích investic. Můžete mi to nějak vysvětlit? Pivovary Lobkovic je obchodní entita a ta ztráta vznikla nastavenou metodikou transferových cen, kdy k výrobním nákladům na jednotlivých pivovarech přiděláme marži a za tu marži kupují pivovary Lobkovic produkci všech těch pivovarů. Tu následně prodávají dál na trh koncovým zákazníkům, takže pokud se chceme dobrat k nějakému reálnému číslu, musíme se dívat na konsolidované výsledky a tam už v loňském roce, v roce 2011, byla konsolidovaná EBITDA mezi 60 a 70 miliony. Souhrná všech těch 7 pivovarů? Všech těch 7 pivovarů plus té entity pivovary Lobkovic. V letošním roce, a už jsme na začátku prosince, takže už docela přesně dokážeme odhadnout, jak skončíme, bude konsolidovaná EBITDA. My s ohledem na konkurenci neříkáme úplně přesná čísla, ale můžu říct, že to bude mezi 150 a 200 miliony. Tak to je obrovský nárůst. Je to obrovský nárůst, je to taženo a drivováno primárně masivními investicemi jednak do pivovaru jako takových, ale ještě více investicemi do podpory trhu. V roce 2010 jsme zainvestovali mezi 300 až 400 miliony pouze do podpory trhu. De facto, můžu říct, kupujeme ty objemy. Jsou to většinou pětileté smlouvy a právě tyto pětileté smlouvy nám umožňují dosahovat v těchto letech takových, řekněme, dramaticky lepších výsledků a ta trajektorie by měla pokračovat minimálně ještě další 3-4 roky. Vy v tomto ohledu jdete trochu proti trendu celého trhu, že se soustředíte primárně na sudy, nikoli na lahve, které zažívají v Česku boom, tudíž tyto pětileté kontrakty jsou s hostinskými. Přesně tak, je to investice do našich zákazníků, kdy si kupujeme, jak už jsem zmiňoval, objemy. Je pravda, že jdeme proti trhu. Poslední 2 roky se na českém pivním trhu zvyšuje podíl prodávaného piva v lahvích. Nám naopak roste podíl sudového piva. V současné době už prodáváme 56-57% sudového piva. Před 2 lety to bylo naopak i u nás, takže je vidět, že skutečně my se zaměřujeme na nás. Pro nás zajímavý segment, což je to gastro. Dříve byl docela boj o hostinské a nejrůznější pivovary si různě podpláceli nebo jim dávali zadarmo nejrůznější reklamní předměty od vývěsních štítů až po tácky, jak vy si získáváte hostinské. Tak toto funguje i nadále, konec konců ty čísla, co jsem říkal, tak to dokazují, že bez těch peněz to prostě nejde. Dobře, ale možná, že ty větší pivovary se dneska soustředí na retail, na supermarketová piva a třeba nevyklízejí lehce pozice? Je to částečně tak, já jsem k tomu chtěl dospět, plno zákazníků, to znamená provozovatelů restaurací, hospod, si uvědomuje, že jednorázová investice ze strany pivovaru není všechno. Je pěkný vzít si pár si tisíc až několik milionů a zavázat se k odběru jednoho nějakého globálního brandu, jenže pak se může stát, že ta hospoda je prázdná. Takže se na nás obrací restauratéři a žádají nás, jestli bychom nemohli nahradit některé dominantní značky, kde, myslím si, objektivně ta kvalita není taková, jaká byla před několika lety a není i s ohledem na výrobní postupy srovnatelná s našimi produkty.
Takže, abych to zkrátil a zjednodušil, kolikrát nás stojí podstatně méně získat nějakého provozovatele, než by to stálo nějakého globálního hráče, protože ti hospodští už přemýšlejí a radši se vemou třetinovou poloviční částku od nás, s tím, že mají širokou nabídku z našeho portfolia, než se zavázat jednomu globálnímu hráči a mít, jak už jsem říkal, prázdnou hospodu a za pár měsíců skončit úplně. V té souvislosti by se možná dalo uvažovat o nějakých franchizovaných podnicích, tak jako to má třeba, já nevím, Staropramen, mít vlastní restaurace. V touto ideou se nezabýváte? Zvažujeme, ať už vybudování vlastní, případně akvizice nějaké už stávající. Nebudu předbíhat, věřím, že v následujícím roce se k něčemu dostaneme. Na druhou stranu, my už i v minulých 2-3 letech formou podpory vybraných provozovatelů pár jakoby kvazi franchise máme, ale nejsou to desítky provozoven, ale většinou děláme na míru nějaké brandované hospody s vybranými partnery, takže do jisté míry už se tak děje v současné době. Jasně. V současné době, kdy se ten pivovarský trh v České republice znova lehce nadechuje po nějakém úpadku, tak je určitě na snadě nějaký rozhled typu nových akvizic, nových investic. Zdá se mi, že po tom velkém nástupu, co jste s panem Burdou jako hlavním investorem ukázali, teď trochu spíte, byť říkáte, že investujete samozřejmě enormní částky do těch pivovarů, které jste převzali, ale není čas na nějaké další nákupy? Tak my samozřejmě dění, zejména na českém pivním trhu, sledujeme. Je pravda, že už tady není moc co koupit. Na druhou stranu... Možná obnovit některé zaniklé pivovary. Já bych se k tomu dostal. My teď naše primární priorita je skutečně organický růst na trhu a po základních ekonomických analýzách nám vychází, že je to nejlevnější a nejefektivnější cesta, jak v tomto, možná i v následujících 2 letech růst, protože kupovat ty hektolitry na tom trhu je prostě to nejlevnější, než to kupovat i s nějakou fabrikou. Nicméně, pokud ten náš pozitivní vývoj bude pokračovat i v následujících, řekněme, 2-4 letech, tak se může stát a stane se, že se dostaneme na kapacitu našich stávajících výrobních kapacit pivovaru, který už vlastníme, a pak bude úvaha, co dál naprosto relevantní. Zda investicemi do našich stávajících pivovarů tu kapacitu navýšit, anebo se podívat po trhu a koupit něco stávajícího. Ale abych od toho úplně neutekl, samozřejmě my se primárně aktivně nedíváme, ale pokud by přišla nějaká zajímavá nabídka, tak ji zhodnotíme, zvážíme a akcionáře jste zmínil, kapacita na jejich straně je, takže jasně, v případě potřeby jsme schopni se na něco podívat. Ale na stole v tuto chvíli takovou nabídku nemáte. Nic konkrétního. Žádného z českých pivovarů neřešíme. Jak se díváte na konkurenci? Jak byste třeba potenciálně hodnotil třeba takový Bernard, poměrně unikátní pivovar na českém trhu, netvořící žádnou skupinu, ale samostatně stojící se solidními tržbami a solidními zisky. Je třeba ve výhledu i taková to možnost vstoupit do jednání s panem Bernardem? Standu Bernarda znám, velice si ho vážím. Pivovar Bernard v Humpolci, kde jsem byl několikrát, je velice zajímavý. Na druhou stranu má velké omezení místní, už nemá příliš kam růst, takže podle mě oni zvolili celkem dobrou cestu, že se snaží image a kvalitu toho produktu posunout výš a tím pádem si mohou říci o vyšší cenu, což je fakt. Bernard není nejlevnější pivo. Na druhou stranu, kdybychom se někdy snažili k tomu dostat, jakože skutečně žádné jednání neprobíhá, tak by to nebylo asi tak jednoduché, protože tam 50% vlastní menší belgická pivovarnická skupina, takže bychom to museli uchopit. Ale jednou, proč ne, ale asi by stálo za to zeptat si pana Bernarda, abych mu posílal nějaký zkazy přes Motivek. Přes Motivek TV. Ale je tady jiné, třeba jsou na trhu Budvar, národní podnik. Dlouho se mluví o jeho případné privatizaci. Předpokládám, že, nebo je jisté, že jste pro to, aby se nevařilo pivo pod hlavičkou České republiky jako soukromý provozovatel. A určitě byste stáli asi o nákup takové akvizice. Jak dalece v této věci tu situaci sledujete? Sledujeme ji, ale pouze zpozdálí.
My už jsme na to párkrát, mám dojem, někde odpovídali, takže zase neřeknu asi nic nového. Dokonce i z Martina Burdy přímo někdo vypáčil odpověď, že se na to podívá, pokud to bude aktuální. To by byl sám proti sobě. Takže to určitě bychom zhodnotili, ale k Budvaru musím říct, že mi přijde naprosto nesmyslný, aby za to stát získal nějaký velký desítky miliard, jak se tu a tam někde píše. Já nedokážu z našeho pohledu ohodnotit značku. My bychom se zase na to dívali hlavně pohledem nějaké finanční analýzy, takže to vy uděláte určitě líp, když se vezmete jich a bydu něčím to pronásobíte, k čemu se dostanete. Takže tam někde bychom to viděli my, jo? Takže podle mě nějaký jednotky miliard, spíš menší než větší, a tam bychom pak mohli jako se na to skutečně podívat, ale podle mě je to v současné době nereální a není to na pořadu dne. A určitě to bude sousto pro velké skupiny, tak jak jste konec konců, řekněme, podhodnotili Drinks Union, kdy jste na stůl položili nabídku za 1,5 miliardy, jestli se nemýlím, a nakonec Heineken šel přes 2 miliardy. To byl jako záměr jít s cenou takto, i když jste asi tušili, že nebudete moc konkurovat a měli jste pro ně nějaké jiné lepší nabídky. Co já si pamatuju, my jsme to strukturovali tak, že... Jiné než finanční, myslím. Ani ne jiné než finanční, ale měli jsme zájem motivovat i na budoucím růstu stávajícího nebo tehdejšího akcionáře, pokud si to dobře pamatuju, nepřipravoval jsem se příliš, ale vím, že tam byl nějaký payout i po pár letech, takže by ta finální částka mohla být jako zajímavá, ale nechtěli jsme se z peněz vydat na začátku. Všechna čest, pan doktor Hagan, myslím si, udělal výborný díl. Hodně si ho vážím a jsem rád, že jsme měli možnost při tomto dílu se potkat. Udělal podle mě nejlepší možnou věc, ještě to udělal před, řekněme, poklesem českého pivního trhu, takže i optikou těch nových skutečností se mi zdá, že přece jenom Heineken to lehce přeplatil. Jo. Což vy jste zase, když půjdeme k jinému vašemu angažmá, tak ve Svijanech, kde jste byli jako K Brewery 45% minoritní akcionář proti tedy rodině Kučerových, a zdánlivě velmi výhodně se to v tom roce 2010 upeklo tak, že jste za ten podíl dostali zhruba 500 milionů korun. Při dnešní obrovské ziskovosti Svijan a boomu, který tento pivovar zaznamenal, se to zdá v tuto chvíli jako malá částka. Dokonce v nějakém našem povídání Martina Burdy z Motilekom jsme se shodli na částce 3 miliardy korun, kde by se dneska ta valuace Svijan pohybovala, což tedy neodpovídá tomu podílu, jak jste prodali. Nebylo to uspěchané? Právě ve světle těchto. Zase optikou dnešní skutečnosti možná ano. Na druhou stranu pivovar Svijan je skutečně fenomén a to, co se podle mého názoru začíná dít lehce teď, že přece jenom ty růsty možná už nebudou tak dramatický, že to začne stagnovat, a díky tomu, že pivovar Svijan skutečně zřejmě nevydává příliš masivní peníze do podpory trhu, veze se na vlně oblíbenosti, což ale na druhou stranu zase naši specialisti říkají, že potom je ta pozice trošku na vodě a že může přijít tak, jak nastal rychlý růst, tak ne, že bych to někomu přál, ale je tady prostě jisté riziko, že to může nabrát opačný směr. Takže samozřejmě dneska bychom za to dostali zřejmě víc. Na druhou stranu ono se to těžko řídilo, takže i z pohledu koexistence K Brewery a vedle pivovar Svijany a společného fungování v orgánech a rozhodování pak už na každodenní bázi, když se naše piva střetávaly v nějakých provozovnách, co kde bude, za jakých podmínek, kde co bude, tak nebyla jiná možnost buď to dá dohromady všechno a podřídit jednotnému řízení, anebo skutečně se za férových podmínek, což si myslím, se stalo, se rozejít a být konkurenty na trhu. Že... Pozice minoritáře, který neměl šanci ten pivovar ovládnout, jste asi neměli velký manévrovací prostor. My bychom samozřejmě tehdy měli zájem to případně i koupit celý, ale vůle na druhé straně nebyla, takže jsme se dohodli opačně. Co se týče národního klenotu Prazdroje, máte pocit, že obrovské ziskové společnosti s obrovskými tržbami pod SAB, máte pocit, že někdy nastane chvíle, kdy třeba by se dalo uvažovat i o tom, že znova Češi české ruce převezmou Prazdroj, že vyjmout takovýto podnik
z těch nadnárodních koncernů, že i tudy může trh jít? No, byla by to nádhera, já bych si to moc přál samozřejmě. Zase nechci mluvit konkrétně o konkurenci, zejména z ranku těch globálních hráčů. Na druhou stranu mi přijde, a teď nemluvím o Prazdroji, ale obecně o těch globálních hráčích, že to skutečně přehnali s unifikací pivní chutě a s optimalizací nákladů, i když tomu jako půrem finančák rozumím, ale pak se ty piva stávají jedno jako druhý, trošku pejorativně se jim říká Eurobeer, ale ono to prostě plyne z toho, že opravdu pak je, no jestli si to pivo dáte v Bruselu, v Barceloně nebo v Praze, prostě to, je to pořád to samý. A nic vám to neříká. A ještě k tomu, jestli je cesta kupovat od cizího kapitálu původně český pivary zpět do českých rukou, tak my jsme tímto stylem koupili dva pivary, a to pivar v Vysokém Chlumci, kde to vlastně je německý kapitál, a pivar v Jihlavě, to zase vlastně nějaká belgická skupina. Takže sice v menším, ale... Takže vlastenecké přesně tak. Kroky proběhly. Vysoký Chlumec, to byl dříve Lobkovický tradiční pivovar a konec konců Němcům to prodali právě Lobkovicové. Proč tam nevaříte Lobkovic, vaší prémiovou značku, a vaříte ji v Protivíně? Přitom Vysoký Chlumec je ten přece Lobkovický tradiční pivovar. Je to tak, ale je to relativně jednoduchý. Lobkovický původní pivar, teď pivar Vysoký Chlumec, prošel rebrandingem. A proč jsme vaření značky Lobkovic přesunuli do Protivína, je primárně z důvodu vody, zdrojů a technologií. A ještě navíc pivar ve Vysokém Chlumci už v době, kdy jsme ho kupovali, jel na hraně své kapacity, tak prostě ani z tohoto pohledu nebylo možné tam začít dělat obnovenou prémiovou značku, protože se to tam prostě nevešlo. A v tom Protivíně nám přijde, a už jsem to zmínil, ten hlavní důvod je prostě nejkvalitnější voda z celý naší skupiny a relativně ještě dost volný kapacity, aby se tam takto kvalitní prémiové. Takže nejlepší piva z vaší skupiny jsou z Protivína. To se zase říct nedá. Já subjektivně mám možná raději i nějaká jiná piva, ale nebudu říkat nějaké. To byste mohl, ne? To byste vědí nebo nevědí. Myslím si, že snad ani ne, ale obecně vaříme už asi 3-4 druhy pšeničných piv a já poslední dobou hodně preferuju ty pšeniční piva samozřejmě vedle Lobkovice, ale ono záleží samozřejmě nejenom na vodě, ale na použitých surovinách a speciálně u toho Lobkovice Prémia opravdu dáváme jen tu prvotřídní kvalitu, nešetříme příliš na nákladech, takže ale potom ve finále zase si musíme říct o patřičnou cenu od našich zákazníků, ale vypadá to, že to na toto přistupují a Lobkovic Premium je mezi našimi, řekněme, nejprodávanějšími brandy spolu tedy s ostatními regionálními ležáky. Ještě když jsme se bavili o těch velkých pivovarech versus malé pivovary, tak třeba říkáte, že je tady nějaký znova možná, že tady vyšší poptávka po zase rozlišitelných pivech. Na druhou stranu třeba v Německu je v současné době velký úbyt malých pivovarů a ty velké značky to drtí. Není to třeba cesta i pro vás podívat se do Německa a zkusit tam nějaký malý pivovar uzmout? Ještě než se dostanu k Německu, trošku pro dokreslení toho, že ten odklon od těch velkých nadnárodních značek, byť pod názvem původních tradičních českých značek, že ten odklon je celkem masivní, svědčí to, že my jsme za poslední dva roky, myslím 2010-2011, na trhu objemově vzrostli o nějakých 15%, když to trh jako takový šel dolů o 10-11%. A to je něco nebývalého na českém pivním trhu. Ten byl vždycky stabilní, maximálně 1-2% nahoru dolů. Takže ta naše cesta optikou zase těchto skutečností se jeví jako dobře zvolená. Ještě jeden konkrétní příklad. My, když jsme pivary kupovali, tak jsme tam měli 50 brandů, 50 značek. A říkali jsme si, no to nejsme schopni uřídit během roku dvou, budeme na 20, 15 a teď jich máme 60. Takže prostě ta poptávka organická z trhu nás donutila počet značek ne snížit, ale navýšit. Je to jedna z našich, bych řekl, nejsilnějších konkurenčních výhod v současnosti. Na druhou stranu samozřejmě i s akcionáři, a toho zase já si vážím, že se do této diskuze zapojují, vedeme debaty, jestli přece jenom to není moc, případně jak ty jednotlivý brandy podporovat, to není jednoduchý dělat podporu 60 značkám. Tak určitě nemůžete dělat masivní kampaně centrálního rázu. Takže možná vybereme pár dominantních značek a vedle Lobkovice Prémia, kde tu
národní kampaň děláme, možná podpoříme i pár dalších značek. Ale zpátky k Německu. My jsme možná, to bylo před 2 lety, předběhli trochu dobu a opravdu velice detailně jsme tam jeden pivárek v Bamberku analyzovali. Byl na tom hodně špatně, takže to vypadalo, že ho koupíme levně. Nicméně v Německu prostředí pro M&A je dost problematický, je tam velice rigidní pracovní trh, takže prostě když jsme si počítali náklady na odstupný, protože by bylo potřeba pozvyhazovat nějaký lidi, tak nám to moc nevycházelo a stejně ten pivar stihnul krachnout dřív, než jsme se tam k něčemu dobrali. Takže. Ale nevylučuju zase tuhle cestu, nicméně by to vyžadovalo na naší straně do zásadní změnu je ve vnitřní organizaci a struktuře. Není možný si koupit tu a tam v zahraničí nějaký pivar, museli bychom tomu uspůsobit nějakou řídící strukturu a neděláme na tom teď upřímně. Dobře, takže Německo ne, Slovensko je blíž, tam určitě M&A bude snadnější z hlediska odstupného, co slovenský trh? To je pravda, na Slovensku jsem strávil docela dost doby, pár pivarů jsem tam prohlídl, ale tam ta konsolidace trhu do rukou dvou nadnárodních hráčů proběhla, takže mimo ty dva globální hráče tam zůstaly 2 pivárky, a to v Banské Bystrici a v Byči. Ve obou jsem se byl zhruba před 1,5 až 2 roky podívat, ale jim se vede celkem, bych řekl, dobře, nemají důvod a motivaci to prodávat. Ani pro nás, pro slovenský trh, nedává příliš smysl si na Slovensku kupovat nějakou výrobní základnu, protože na Slovensku je český pivo vnímaný velice, velice pozitivně. Jaké tam máte procento vývozu? Procento vývozu celkem máme zhruba 15% a zhruba třetina z toho celkového vývozu jde na Slovensko. Čtvrtina, třetina. Vy jste hovořil o dobrém pochopení ze strany akcionářů, teda zejména Martina Burdy. Jste dlouho celkem spolu ve spolupráci. Jak jste se seznámili? Pokud se nepletu, bylo to někdy kolem roku 2000, když jsem byl ještě na vysoké škole a jak jinak než na nějaké party. Přes karty to nebylo. Martin, přes karty to nebylo, já teda karty nehraju, i když s Martinem bych si rád někdy zahrál, ale to by asi nedopadlo dobře. Přes karty to nebylo, nicméně pak jsme se párkrát potkali, já jsem s pár ještě známými přišel s nápadem podívat se na ty český pivovary, jemu se to zalíbilo a od té doby na tom spolupracujeme. Vy jste říkal, že během 3-4 let se by měla začít vracet ta investice, jsem to dobře zachytil na začátku. Je to dlouhodobá investice z hlediska Martina Burdy, že si v tom našel zalíbení, nebo je tam díl toho uvažování jakoby private equity? Já jak znám Martina, on je skutečně dlouhodobý hráč, konec konců jeho druhý nejviditelnější aktivum, což je lázeňství, to dokazuje, dokládá, takže mi přijde, že on bude maximálně spokojen, až to dostaneme do podoby cash cow a začne se z toho skutečně průběžně sypat. Takže vzniká nějaká dynastie pivovarská. Tak to se zeptejte asi víc toho Martina, já bych byl za to samozřejmě rád, já musím říct, za sebe jsem se v tom taky celkem našel, ale můj nějaký střednědobý horizont je, až budou mít akcionáři svoje peníze zpátky s nějakým výnosem, tak já budu taky spokojený. Ale ještě k tomu, že se to začne vracet po několika letech, my už když jsme do toho šli, naštěstí teda je to všechno skutečně kupováno přímo za akcionářské peníze, do akvizic jsme nedali ani korunu z úvěru, což byla velká výhoda, samozřejmě jsme možná... Ale teď už uvěrujete teda? Teď už uvěrujeme, samozřejmě i hned ze začátku jsme předpokládali, že nějakou část těch akcionářských zdrojů refinancujeme, ale pak do toho přišel pád Lehman Brothers a tak dál. Takže to akviziční refinancování nebylo tak jednoduché, ale už loni se nám podařilo část akcionářského dluhu nahradit bankovním. Teď zrovna finalizujeme další kolečko, takže i to je dobré. Máte konzorcium bank nebo jste s jednou bankou? Máme víc bank, ale ne, že by dělali konzorcium, jednáme s nimi separem. My jsme to podědili na těch pivarech, na každém byla jiná banka, takže trochu jsme to pročistili. Na úrovni grupů máme teda jenom jednu, ale zase na pivarech Chlopkovic máme někoho jiného, takže trošku se s tím snažíme pracovat. Jak velký je váš podíl osobní? To už někde zaznělo, je to 9%. 9%. Takže pan Holta si tam drží stále ten svůj také podíl. Jak vůbec on jako druhý největší akcionář se podílí na fungování skupiny? Celkem intenzivně. Já Grega znám taky velice dlouho z vysoké školy. Potkáváme se celkem pravidelně, minimálně máme nastavený, pokud se nepletu, měsíční intervaly, kde se potkává management s akcionáři.
Probíráme tam vše důležité, nicméně denně akcionáři dostávají číslo, kolik se prodalo ten předešlý den a nemáme problém si večer v 7 nebo 8 zavolat, dělat rychlou telekonferenci o 3-4 lidech a říct si, čím je co dáno a co a jak běží. Týdně si posíláme nějaké detailnější reporty s rozborem pohledávek, závazků, vývoje na trhu a pravidelně měsíčně, jak už jsem říkal, máme k dispozici celkem detailní finanční výkazy. Ale vy máte skutečně každý den přehled o tom, jak vám ty prodeje klesají, stoupají? To byla taky část masivní investice. Máme celkem sofistikovaný IT systém, což byla na těch regionálních pivovarech, bych řekl, až revoluce. Tam kolikrát ani za 2 měsíce po skončení aktuálního měsíce nevěděli, jak na tom jsou. Takže tam se udělal, si myslím, velký kus práce. A kde vás to dneska nejvíc pálí, protože to jste schopni takhle den za dnem sledovat, kde v tom vašem celkovém růstu nějaký potenciální problém? Že bychom viděli nějaký zásadní problém ne. Co nás trošku trápí je, že skutečně ti velcí hráči pod tlakem, bych řekl, neúspěchu na on-trade trhu, což je hantýrkou pivarskou ten sudový trh, tak se vrhli na lahvový trh a v dnešní době nemám přesný číslo, ale naše odhady jsou, že se to pohybuje mezi 60-70% prodaného lahvového piva se prodává v různých akcích, kde se skutečně dávají desítky procent diskountu vůči nějaký ceně. My tady do té cenové války nejdeme a nechceme jít a nepůjdeme. Takže ten nárůst hlavně v minulém období byl tažen růstem sudového piva a růst toho lahvového se nám zastavil právě díky tomu, že se tam snažíme držet nějakou pro nás rozumnou cenu. Nicméně tu a tam taky s nějakou akcí přijdeme, možná ani ne tak cenově, ale co bych zmínil, speciálně teď před Vánoci je to hodně vidět, máme pivní adventní kalendáře, 20 pivní karton, kde máte 20 různých druhů piv a místo čokolád si můžete dát každý den jiný pivo, tak to jsme dali na trh poprvé loni, letos toho prodáme minimálně 2x, máme různý mix packy, kde zase jsou průřezově naším portfoliem z každého pivaru jiný pivo, přicházíme na trh se speciály za poslední. Takže nějakým způsobem se snažíte oproti úder proti tady tomu. Přesně. A spíš této strategii, jinak než cenově. Rozumím. Než odejdu od piva, jaká je podle vás představa o valuaci celého českého pivního trhu? Celého českého pivního trhu? Tak to jste mě dostal, to teda fakt nevím. Já se taky netroufnu. Tak od boku říkal jsem si, jestli jste si to nepočítali, jestli už si neukrajujete nějaké potenciální koláče z toho. Ne, dobře, vy nejste jenom aktivní vy osobně v pivovarství, ale máte svůj podíl také, řekněme, v rodinné firmě s vaším bratrem v BGS Energy Plus, což je společnost zabývající se provozem a výstavbou bioplynových stanic, kotovaná na varšavské burze, respektive na NewConnect, na té menší odnoži. Jak jste k tomuto vůbec přišel a to je oblast, kde je velmi kontroverzní prostředí vzhledem k dotacím a dnes víme, že se zdražuje zase energie. ČES a další společnosti se odvolávají na právě nutnost dotací obnovitelných zdrojů. Tak jaká je v tomto budoucnost a jak jste na to přišel? Nápad byl společný a to určitě ne původně můj, ale zmínil jste, že tam podnikám s bratrem a ještě s jedním kolegou s Radimem Hruzou, takže my tři jsme to už je taky 2004-2005 založili. A pan Hruza dělal poradenství v oblasti obnovitelných zdrojů a protože je to soused, kamarád tam z regionu, odkud já původně pocházím, tak jsme někde se o tom bavili, že by možná bylo zajímavé v době vznikající podpory obnovitelných zdrojů se na to podívat trošku reálněji. Oni přišli, Radim s mým bráchou, s konkrétním nápadem, co tam u nás na té Vysočině postavit za bioplynovou stanici. Já jsem jim v těch začátcích pomáhal trošku víc, zejména co se týče ve vztahu k bankám a tak. Sehnali jsme na to nějaký peníze, postavili jsme první bioplynovou stanici. A sám jste do toho vložil nějaké významné nějaký peníze? Drobnější jako miliony, ano, ale to nebyly žádný zásadní investice. No a potom, když už jsme měli jednu bioplynovou stanici, kterou jsme postavili tak nějak ze svých, tak nám přišlo, že by bylo škoda zakrnět, zůstat stát, ale protože už naše v tehdejší době soukromé zdroje na to nestačily,
tak se nám podařilo i na tehdejší dobu si myslím velice úspěšně udělat menší úpis, menší IPO na tom Newconnectu, což nám přineslo do firmy asi 40 milionů a tady s tím vlastním equity při použití nějaký rozumný páky jsme postavili další 4-5 bioplynek, který jedou, fungují, splácí se to všechno, takže si myslím, že to jede úspěšně. Já už se tomu prakticky teď nevěnuju. S klukama se vidím jednou za 3 měsíce, kdy mi řeknou, jo, je to dobrý, běží to. Nicméně spousta bioplynových stanic byla založena na tom, že právě na ně byly výhodné dotace touto cestou vy nejdete. Tak v tom rozvoji to samozřejmě hodně pomohlo. Bez toho by to asi nevzniklo. I ta první bioplynka vznikla díky tomu, že tam tehdy, a to jsou ale dotace z Evropské unie, to není nic, co by se muselo generovat a o co by přišel tady rozpočet České republiky. Tak to jsou společné peníze. Ne? Jsou to naše společné peníze. No. Zase je otázka, tady to by asi bylo na hodinovou diskuzi, co je lepší zdroj energie, jestli já nevím, uhlí, obnovitelný zdroj nebo cokoliv jiného. Já v tom ani nejsem žádný velký odborník, takže do té diskuze bych se... Pro vás to je investiční. Přesně. Jiná vaše aktivita je Athlon Capitals, kde jste s Vladimírem Dlouhým, jak jsem si všiml, to je právě equity, v zásadě záležitost, do čeho investujete? Tak, to bych možná trošku dovysvětlil. Já, když jsem pracoval v Deloittech, tak jsem tam pracoval se dvěma kolegy, a to Štěpánem Dlouhým a Mirkem Peklo, a když jsme z Deloittu odešli, tak jsme si řekli, že si založíme nějakou menší poradenskou firmu, nějaký jakoby private equity boutique. Nicméně já jsem pak hodně rychle začal dělat to pivo, takže jsem se tomu příliš věnovat nemohl. Kluci Mirek se Štěpánem jsou teď v Londýně a dělají pro nějaký jiný private equity fond, takže tahle ta firma reálně nikdy nic neudělala. Nicméně řekl jsem Štěpán Dlouhý, takže jasně. Pan Vladimír je jeho táta a tehdy při tom rozjezdu nám kývnul na to, že bude v dozorčí radě, takže ale... Nic víc v tom není, minimálně alespoň podpořil jste ho ve volební kampani? Si pana Dlouhého velmi vážím. Myslím si, že je to celkem rozumný kandidát. Nedávali jsme to do souvislosti teda s pivovary, ale s tou naší, nebo s tou mou druhou entitou, kde mám nějaký vliv, tam jsem se společníky dohodl, že ho nějakým způsobem podpoříme, tak uvidíme, jak se to bude. Takže jsme mu poslali nějaké peníze. Poslali jsme mu nějaké peníze. Dobrá, tak jo, já vám děkuji moc krát za rozhovor, uvidíme, jak se to vyvrbí v prezidentské kampani, ale především tedy na pivovarnickém v vašem biznise, tak díky moc. Taky děkuji. Hodně štěstí. A na shledání se těším i s vámi zase u dalšího rozhovoru na Motýlek TV.